Prabhupada ki jai, Nanda Koti Vaishnava ki jai, ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada ki jai, Namacharya Srila Haridas Thakur ki jai, Prem Seva Host Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktavinda ki jai, Grantaraj Srimad-bhagavatam ki jai, Gaur Premanand. All glories to the Assembled Lord. All glories to the Assembled Lord. All glories to the Assembled Lord. All glories to Shri Shri. Srimad-bhagavatam 8:2-32. Man ime yatayaha aturam gaja kuttaha karinyaha bhagavanti mochitam grahina ashena vidhatu avrittaha api aham tam yami param parayanam. Namam ime gyataya aturam gaja. Kutakarinya bhagavanti mochitam. Rahina pashina vidatu avrito. Yaham satam yami paramparayanam. Namam ime gyataya aturam gaja. Kutakarinya bhagavanti mochitam. Rahina pashina vidatu avrito. Yaham satam yami paramparayanam.
How do we do this with English? You also read the English? Word for word. Mam, me. Ime, all these. Všichni tito. Gatayaha, friends and relatives. Přátelé a příbuzní. The other elephants. Ostatní sloni. Aturam, in my distress. Mé tísni. Gajaha, the elephant. Sloni. Kutaha, how. Jak. Karinya, my wives. Moje manželky. Prabhavanti, are able. Mohou. Mochitam, to deliver. Vysvobodu. From this dangerous position. Z této nebezpečné situace. Grahena, by the crocodile. Krokodýlem. Pashena, by the network of ropes. Sítí provazů. Vidatuhu, of providence. Prozřetelnost. Avitaha, captured. Polepený. Api, although Ačkoliv. I am in such a position, Jsem v takové situaci. aham, I, Já. chat, also, Také. tam, that, Tomu. Supreme Personality of Godhead. Nejvyššímu pánu osobností božství. Yami, take shelter of. Odevzdám se. Ram, who is transcendental. Jenž je transcendentální. Parayanam, and who is the shelter of even the exalted demigods, like Rama and Shiva. A jenž je útočištěm. Dokonce i vznešených polobohů. Jako je Brahma a Shiva. Translation. The other elephants who are my friends and relatives could not rescue me from this danger. What then to speak of my wives? They cannot do anything. It is by the will of providence that I have been attacked by this crocodile, and therefore I shall seek shelter of the Supreme Personality of Godhead, who is always the shelter of everyone,
even of great personalities. Překlad. Ostatní sloni, moji přátelé a příbuzní, mě z tohoto nebezpečí nedokázali zachránit. Což teprve mé manželky. Ty nezmohou nic. Řízením osudu jsem byl napaden tímto krokodýlem. A proto vyhledám ochranu u nejvyššího pána, který je vždy útočištěm všech, dokonce i velkých osobností. Purport. This material world is described as padam padam yat vipadam, which means that at every step there is danger. Význam. Tento hmotný svět je popsán jako padam padam yat vipadam, což znamená, že v něm na každém kroku číhá nebezpečí. A fool wrongly thinks that he is happy in this material world, but in fact he is not. For one who thinks that way is only illusion. Hlupák se mylně domnívá, že je v hmotném světě šťastný, ale ve skutečnosti není. Ten, kdo takto uvažuje, je pouze pod vlivem iluze. At every step, at every moment, there is danger. Na každém kroku, v každém okamžiku hrozí nějaké nebezpečí. In modern civilization, one thinks that if he has a nice home and a nice car, his life is perfect. Člověk v moderní civilizaci si myslí, že když má pěkný dům a pěkné auto, jeho život je dokonalý. In the Western countries, especially in America, it is very nice to possess a good car, but as soon as one is on the road, there is danger, because at any moment an accident may take place and one will be killed. V západních zemích, a zvláště v Americe, se vysoce hodnotí mít dobré auto, ale jakmile člověk vyjede na silnici, každým okamžikem mu hrozí nehoda, při které může zahynout. The record actually shows that so many people die in such accidents. Statistiky ukazují, že při takových nehodách umírá mnoho lidí. Therefore, if we actually think that this material world is a very happy place, this is our ignorance. Pokud si tedy doopravdy myslíme, že tento hmotný svět je šťastné místo v životu, svědčí to o naší nevědomosti. Real knowledge is that this material world is full of danger. Skutečné poznání znamená vědět, že hmotný svět je plný nebezpečí. We may struggle for existence as far as our intelligence allows, and may try to take care of ourselves, but unless the Supreme Personality of Godhead, Krishna, ultimately saves us from danger, our attempts will be useless. Můžeme bojovat o přežití, jak jen nám naše inteligence dovolí. A můžeme se o sebe snažit postarat sami. Ale pokud nás před nebezpečím nezachrání nejvyšší osobnost božství, Krishna, naše pokusy budou marné. Therefore, Prahlad Maharaj says, Prahlad Maharaj proto říká, Balasya neha sharanam pitarau nrisimha naratasya chagadam udanvati machato nau taptasya tat pratividhiya ya ihanjajishtas tavat vibho tanubhritam tvat upekshitana. We may invent so many ways to be happy or to counteract the dangers of this material world, but unless our attempts are sanctioned by the Supreme Personality of Godhead, they will never make us happy. Můžeme vynalézat desítky způsobů, jak být šťastný, nebo jak čelit nebezpečí tohoto hmotného světa. Ale jestliže naše pokusy neschválí nejvyšší osobnost božství, nikdy nám štěstí nepřinesou. Those who try to be happy without taking shelter of the Supreme Personality of Godhead are mudhas, rascals. Ti, kteří se snaží být šťastní, aniž by přijali útočiště u nejvyšší osobnosti božství, jsou mudhové darebáci. Namam dushkitina mudha prapatyante naradamaha. Those who are the lowest of men refuse to take to Krishna consciousness because they think that they will be able to protect themselves without Krishna's care. Nejnižší z lidí odmítají proces vědomí Krishny,
neboť si myslí, že se dokáží ochránit sami, bez Krishnovy péče. Yes. This is their mistake. To je omyl. The decision of the king of the elephants, Gajendra, was correct. Rozhodnutí Gajendry, krále slonů, bylo správné. In such a dangerous position, he sought shelter of the Supreme Personality of Godhead. V nebezpečné situaci vyhledal útočiště u nejvyšší osobnosti božství. Wow, that looks interesting. I get really high now. Higher and higher and higher. The seat, in my opinion, is a little bit too high, this seat, isn't it? Výš a výš, to sedátko je podle mě dost vysoké. How do you feel down there? Tak se tam dole cítím. Lecture now at you. Na vás bude přednášející střílet. I think we could keep it a little lower and then we don't have to make all this construction work. To můžeme nechat trochu níž a pak nemusíme takhle stavět takové pyramidy. Když bude níž. Namam ime yataya atanam gaja kuta karinya pavavanti mochitam grahena pashena vidata avrito yaham satam yami padam parayanam. The other elephants, who are my friends and relatives, could not rescue me from this danger. What then to speak of my wives? They cannot do anything. It is by the will of Providence that I have been attacked by this crocodile, and therefore I shall seek shelter of the Supreme Personality of Godhead, who is always the shelter of everyone, even of great personalities. Ostatní sloni, moji přátelé a příbuzní, mě z tohoto nebezpečí nedokázali zachránit. A což teprve manželky, ty nezmůžou nic. Řízením osudu jsem byl napaden tímto krokodýlem. A proto vyhledám ochranu nejvyššího pána, který je vždy útočištěm všech, dokonce i velkých osobností. So Srila Prabhupada quotes in the purport from the 7th canto of Srimad-bhagavatam. Srila Prabhupada ve významu cituje ze 7. zpěvu Srimad-bhagavatam. This Vala Sandeha Sharanam Pitaro Nisimha. In that particular verse, it is explained V tom verši je vysvětleno, that it is a prayer to Lord Nrsimhadev. to modlitba Pánu Nrsimhadevovi. And Prahlad explains that what is the actual destiny of those who are not being taken care of you, who are not under your shelter. Prahlad tam vysvětluje, jaký je osud těch, kdo nejsou pod tvojí ochranou ve tvém útočišti. They cannot do anything for their betterment. Nemůžou dělat nic pro zlepšení té situace. It doesn't matter what they might arrange. Ať se snaží zařizovat cokoliv. Although perhaps he explains they might create some temporary benefits. I když vysvětluje, můžou vytvořit nějaké dočasně prospěšné situace. But ultimately all their attempts, accomplishments, creation for their so-called protection will be simply baffled. No, ale nakonec budou všechny jejich pokusy, všechna snažení o to, jak se sami ochránit, nakonec selžou. Then he gives the example of mother and father, parents. Can they really protect the children? Dává příklad rodičů, jestli jsou opravdu schopni ochránit své děti. It always happens everywhere that something happens to the children. Se vždycky stává někde, že se dítěti něco stane. Despite all attempts to protect them. Přes všechny snahy ho ochránit. Or he gives another example of the physician. He tries to save the patient. Dává další příklad lékaře, který se snaží zachránit svého pacienta. But still it happens, patient dies. A stejně se stane, že ten pacient zemře. Despite all attempt to save him.
přes všechno úsilí ho zachránit. And then the third example he gives is a boat, very strong boat. Třetí příklad, který dává, to je silná loď. Still it happens that people drown. Stejně se stává, že se lidi utopí. Because the most classic example we have is the Titanic. Nejklasičtější příklad máme Titanic. That tragedy became so famous. Tragédie se tak proslavila. Because the Titanic was such a strong boat. Titanic byla velice silná loď. What was it? 290 meters long. Can you imagine? 290 metrů dlouhá, jestli si představit. And 53 meters high. 53 metrů vysoká. Such a powerful ship. Taková mocná loď. Just the passengers, it could shelter more than 2,000, almost 2,500 passengers. Tam bylo místo pro skoro 2,500 pasažérů. And just the crew alone consisted of 890 people. Ten tým posádka tvořila 890 lidí. So altogether more than 3,300 people. Takže víc než dohromady 3,300 lidí. Fit on that ship. Se na to vyšlo. So powerful. Tak mocná loď. And they all thought that we are being sheltered. A všichni si mysleli, tady máme útočiště. The sinking, as you know, of the Titanic was caused by what is it called, colliding with an iceberg. No a Titanic se, jak víte, potopil kvůli tomu, že se srazil s nějakou tou podmořskou proud nad ledovcem. And the passengers included some of the most wealthy people in the world. Na palubě byli někteří z nejbohatších lidí na světě. Hundreds of immigrants from Great Britain, from Europe also. Stovky přistěhovalců z Velké Británie, z Evropy. Islands, Scandinavia. Irska, Skandinávie. They all took shelter in that ship. Všichni vyhledali útočiště na té lodi. And then it crashed. No ale pak narazila, ztroskotala. Thousands and more than 1,500 people died. Víc než 1500 lidí umřelo. Just in a matter of a moment. Během chvíle. All their dreams, so-called shelter in this world, just crashed to pieces. Všechny jejich sny o takzvaném útočišti v tomhle světě byly najednou rozbité na padek. And now the wreck of the Titanic remains on the seabed. Ten vrak Titaniku leží někde na dně moře. Split into, gradually disintegrating. Postupně se rozpadá a plně ztrácí. The history shows again and again. Tohle to dějiny ukazují znova a znova. Whenever materialists become very proud Materialisté velice spíchnou of their so-called accomplishments, na to, čeho všeho dosáhli. of a man manufactured shelter in this world. A všechna ta útočiště, která si lidi vytvořili v tomhle světě. It's again and again being crushed to pieces. Znova a znova je to rozbité na padek. Material nature is so powerful. Hmotná příroda je tak mocná. Just consider our own position being located on this planet. Zvažte naše postavení, když jsme tady na téhle planetě. Spinning around so fast, we don't even notice. Točíme se tak rychle, ani o tom nevíme. Actually, in this very moment you receive this information, we already traveled more than 3,000 kilometers. Už jenom za tuhle chvilku, když jste slyšeli tu informaci, už jsme přeletěli 300 000 kilometrů. Everything is moving so fast in this universe. Všechno se velice rychle hýbe v tomhle vesmíru. What do we know? Co my o tom víme? Just like tiny ants being placed on this gigantic planet. Jsme jako malí mravenci tady na téhle obrovské planetě. And now the other day, I think we experienced some flood in Europe. Zase jsme zažili povodně v Evropě. So many people were rendered homeless, shelterless, and some amount died. Mnoho lidí se najednou odstalo bez domova, bez přístřeší, bez útočiště, někteří umřeli. And
Although our airplanes, they always look so strong, but at least I am always scared when I take off in the airplane. There's so many airplane crashes. Naše letadla taky vypadají silně, ale aspoň já mám vždycky strach, když se odpoutáváme od země, protože je tolik nehod letadel. Just 2 months ago, statistic in America, 31 airplane crashes in the United States in 1 month. Jako v Americe za 1 měsíc nedávná statistika byla 31 letadel jako spadlo nebo si nějak zaznělo. This is not a joke. This is not a joke anymore. To už není vtip. It's getting serious. Začíná být vážně. Germany, between 13 and 15,000 people die every year in car crashes. V Německu každý rok při autonehodách 13 až 15 tisíc lidí zemře. 1,200 people die in Czech Republic in car accidents. A 1200 lidí při autonehodách v České republice. Only car accidents. To jsou jenom autonehody. There's so many other types of accidents and disasters. Je tolik dalších nehod a katastrof. So many premature deaths. Tolik předčasných úmrtí. We look a little bit at the statistics, you really get scared. Když se trochu podíváte na statistiky, tak vás to docela může vyděsit. But somehow we feel safe. Ale stejně se cítíme bezpečně. This is what modern society tries to make us believe. A o tom se nás moderní společnost snaží přesvědčit. Everything is fine, don't worry. Všechno je v pořádku, neměj strach. Now here we have a few informations. They claim that they are a step closer to reality. Oni tvrdí, že jsou zase blíž k realitě. With a major breakthrough. Velkým průlomem. In creating a drug capable of fighting the aging process. Tomu, že vyvinuli lék, který může zastavit proces stárnutí. A drug that could be available already before 2018. Tenhle lék bude dostupný už před rokem 2018. Now we have one professor, David Sinclair. Máme tady profesora Davida Sinclaira. He has revealed just recently Zrovna nedávno vyjevil, that a single anti-aging enzyme in the human body jeden enzym působící proti stárnutí v lidském těle has the potential to prevent the aging process. Stačí k tomu, aby zabránil stárnutí. And it could extend our lifespan unlimitedly. Mohl by úplně do nekonečna prodloužit délku našeho života. There's now in California there's one immortality project. V Kalifornii teď mají nějaký projekt nesmrtelnosti. They're receiving grants a total of $2.4 million. Dostávají granty ve výši $2,4 miliony. And so they're being engaged in massive research work. Takže dělají rozsáhlý výzkum. Supported by the United States, by the government. S podporou vlády Spojených států. To figure out how man can become immortal. Zjistili, jak se může člověk stát nesmrtelným. There's another interesting website, People Unlimited Incorporation. Je nějaká taková zajímavá stránka webová, nekonečná korporace lidí. And the headline of this website is Physical Immortality Now. Má to velké titulky Nesmrtelnost teď. Then, anyway, there's so many other examples. One Russian scientist, mnoho dalších příkladů, jako jeden ruský vědec, Dmitry Ecstatic, he claims that humans will have the option of living forever. Lidi si budou moct vybrat, zda nechtějí žít věčně. With the help of machines, s pomocí strojů. In only 33 years. Za pouhých 33 let. It may sound ridiculous. To zní směšně. But they're very serious. Ale oni to myslí úplně vážně. They're really trying their best. Snaží se, můžou. To find out how we can avoid all these problems of material existence. Jak bychom se mohli vyhnout všem problémům hmotné existence. And they're not the only ones. A oni
nejsou jediní. It happened so many times in the past. Tolikrát se v minulosti stalo. Hiranyakashipu, classic example. Klasický příklad je Hiranyakashipu. Ravan also. Ravana taky. They all wanted to become immortal. Všichni chtěli být nesmrtelní. Ravana, he was such a powerful demon. Ravana byl tak mocný démon. Trilokeshvara, this was one of his names, Trilokeshvara. Z jeho jmen bylo Trilokeshvara. He was so powerful, he just tyrannized, controlled all the three worlds of this universe. Byl tak mocný, že ovládal a terorizoval všechny tři světy, ze kterých se skládal. And he was always meditating on reaching that point in his existence of immortality. Pořád jenom meditoval o tom, kdy dospěje k nesmrtelnosti ve své existenci. So this is what the demons learned about Vishnu. To je, co se démoni naučili o Vishnu. He's supposed to be immortal. Že on je údajně nesmrtelný. So they naturally also want to, reach that level of immortality. Takže oni přirozeně taky chtějí dojít na tuhle úroveň nesmrtelnosti. To take up their equal fight with the Lord Vishnu. Se pak mohli pustit do rovnocenného boje s pánem Vishnuem. So Ravan also, once he noticed Narada Muni flying in the sky, traveling in the sky. Jednou Ravana si všiml, jak Narada Muni cestuje po nebi. And he stopped Narada Muni. On ho zastavil. Who thought, well, I better stop. I don't want to cause unnecessary conflicts. On si říkal Narada, tak já radši se zastavím, nechci způsobovat nějaké zbytečné konflikty. And he just ordered Narada Muni. On Naradovi nařídil. Now you teach me Om. Teď mě nauč. Om, how to chant Om, you teach me. Uč mě, jak mám recitovat Om. Narada Muni refused, I'm not teaching you Om. Narada odmítnul, já tě nebudu učit Om. You will develop even more power because of uttering this transcendental sound, and then you will just misuse it. Když budeš pronášet ten transcendentální zvuk, získal ještě víc síly a pak bys to jenom zneužil. So you can easily imagine how Ravan reacted to that. Si dovedete představit, jak na to Ravana reagoval. He immediately took his famous sword, Vytáhl svůj slavný meč, Chandrahasa. It was such a powerful sword that he could just order that sword, now you go to that person and kill it. To byl tak mocný meč, že stačilo, když mu nařídil, teď běž a zabij tamhle tu osobu. And then that Chandrahasa, how do you pronounce sword? I think that's sword. Sword. That was German pronunciation. Sword. Sword. It would travel immediately, find that person, kill it, and then return to Rama. Když ten meč dostal tohle nařízení, tak okamžitě se vydal, našel tu osobu, zabil ji a vrátil se k Ravanu. So powerful. Mocný. So he took a sword and he threatened Narada Muni. Vzal ten meč a vyhrožoval Naradovi. If you don't teach me Om right now, then you will see what will happen. Jestli mě okamžitě i hned nenaučíš Om, tak uvidíš, co se stane. So Narada Muni just smiled. Narada Muni se nám usmíval. You want to threaten me? Chceš vyhrožovat? Don't you know that I'm being blessed by the Supreme Lord Vishnu? He really articulately pronounced the word Vishnu with an immortal body. Nevíš, že mi nejvyšší pán Vishnu, a dal si záležet na té výslovnosti, že mi Vishnu požehnal nesmrtelným tělem. So when Ravan heard that name Vishnu, he just he got a goose bumps. Ravan slyšel jméno Vishnu, tak mu naskákala husí kůže. And he became so angry that he took a sword and he hit Narada Muni. He wanted to cut him into two pieces. A rozlobil se tak, že okamžitě vzal meč a chtěl rozseknout Narada Muniho vedví. But the sword just went right through. Meč jenom projel jeho těla. As if Narada Muni's body was just made of air. Jako kdyby Naradovo tělo bylo jenom ze vzduchu. He tried again. To zkusil znovu. And again. And nothing happened. Nic se nedělo. He was wondering, how is that possible? Si říkal, jak tohle je možné. So he could immediately understand this Narada Muni's body is something special there. Okamžitě pochopil, že Naradovo tělo je nějaké zvláštní. So he backed off. Ustoupil trochu.
can you show me that trick? Co mi s ním ukázal tenhle trik? It's interesting. And again, Narada Muni, no, I'm not going to show you anything. Narada Muni zase říkal, ne, já ti nic ukazovat nebudu. No, but how did you get such a body? No, ale jak jsi takové tělo získal? Then again, Narada Muni glorified the Supreme Personality of Godhead. No a potom zase Narada Muni oslavoval nejvyšší osobnost božství. If we simply take shelter at the lotus feet of the Lord, then we will be granted with immortality. Když jenom přijmeme útočiště u nejvyššího Pána, tak nám bude dána nesmrtelnost. And then again, of course, Ravana, hearing this name Vishnu, became so angry. No, zase, když Ravana slyšel to jméno Višnu, tak se rozhodl. Get out of here, get lost. You and your so-called transcendental body must go away. Smysl s tím svým takzvaným transcendentálním tělem pryč. And then Narada Muni, as a disguised blessing, he cursed Ravana. A potom Narada Muni proklal Ravanu, což bylo vlastně takové skryté požehnání. That you're so arrogant. Ty jsi tak nafoukaný. You think you're so powerful. Si myslíš, že jsi tak mocný. But you will see that a monkey will spit at your face. Ale ty zažiješ, že ti opice plyne do obličeje. And after that, within 10 days, you will die. A potom do 10 dnů zemřeš. So Ravana, hearing this, you just laugh. Monkey spitting in my face. Ravana slyšel, jak se jenom smál, že opice splivne do obličeje. But as we know, exactly that happened. Ale jak víme, přesně to se stalo. And Ravana, just like Hiranyakashipu, so many others, they simply died. Stejně jako Hiranyakashipu a tolik dalších, taky Ravana nakonec umřel. This material nature is under Krishna's control. Tahle hmotná příroda je pod vládou Krishny. Daivesha gunmayi mamamaya durataya. No other being can control material nature except Krishna himself. Žádná jiná bytost nedokáže ovládat hmotnou přírodu než sám Krishna. It doesn't matter how much we fantasize about becoming immortal one day. It will never happen. Můžeme sebe víc fantazírovat o tom, jak jednoho dne budeme nesmrtelní, ale to se nikdy nestane. In one purport, Srila Prabhupada writes, V jednom významu Srila Prabhupada píše, so-called philosophers and scientists try to surmount the onslaught of material nature. Takzvaní filozofové a transcendentalisté se snaží překonat prostě útoky hmotné přírody. They have not been able to do so. Ale nepovedlo se jim to nikdy. Krishna states in the Bhagavad-gita, Krishna říká v Bhagavad-gitě, that this janma, mritu, jara, vyadi, birth, old age, disease, death can never be conquered. Tyhle věci jako zrození, stáří, nemoc a smrt není nikdy možné překonat. In a material way. Hmotným způsobem. Only by surrendering unto Krishna. Jedině odevzdáním se Krishna. Then it is possible. Potom je to možné. So the ultimate shelter is Krishna. Že konečné útočiště je Krishna. Therefore it is stated, Mari Krishna Rakake, Rake Krishna Marike. If Krishna wants to destroy someone, nothing can save that person. Proto je řečeno, pokud Krishna chce někoho zahubit, tak tu osobu nikdo nezachrání. Nic. And if Krishna wants to protect someone, nothing can destroy that person. No, jestli Krishna chce někoho ochránit, tak zase nikdo tu osobu nemůže zabít. So our only business is to inform people about that option. Takže naše jediná práce je informovat lidi o téhle variantě. This also Srila Prabhupada in one purport he explains like this. To Srila Prabhupada takhle vysvětluje v jednom významu. That rather we should spread Krishna consciousness Bychom radši měli šířit vědomí Krishny. and give people real knowledge. Dávat lidem skutečné poznání. Who are we? Kdo jsme? What is this material world? Co je tenhle hmotný svět? And what is our eternal shelter? Co je naše věčné útočiště? The Srila Prabhupada so tirelessly spread Krishna consciousness for the benefit of everyone. Srila Prabhupada tak neúnavně šířil vědomí Krishny pro dobro všech. And to remind us, he used to say that I will continue to live forever as long as my books are being distributed, as long as my teachings are being distributed. Pro naši připomínku
opakovaně říkal, já budu žít tak dlouho, dokud se budou šířit, rozdávat moje knížky a šířit moje poznání. So that will remain always our greatest inspiration. To vždycky zůstane naší největší inspirací. Side by side with the chanting always Hare Krishna. Vedle toho, že zároveň pořád můžeme zpívat Hare Krishna. To translate, publish and distribute Srila Prabhupada's books, that's our greatest pleasure, greatest source of inspiration. Překládat, vydávat a rozdávat knížky Srila Prabhupády je naše největší radost a zdroj inspirace. Srila Prabhupada was personally sent and empowered by the Supreme Lord. Srila Prabhupada osobně poslal a splnomocnil nejvyšší Pán. To spread Krishna consciousness all over the world. Že rozšířil vědomí Krishny po celém světě. In such a way that people will understand it and take to it, practice it. Takovým způsobem, aby to lidi pochopili a začali sami praktikovat. So our only business is just go on, distribute these books. To je naše jediná práce dál pokračovat s rozdáváním těch knížek. Go out on Harinam, chanting Hare Krishna whenever possible, anywhere. Dál chodit na Harinámy a zpívat Hare Krishna kdekoliv to je možné. We should actually do this kind of festival. We should do the whole year. Takovýhle festival bychom měli ve skutečnosti dělat celý rok. Then we know what we are doing. Budeme vědět, co děláme. Chanting together Hare Krishna, so blissful. Zpívat společně Hare Krishna je tak blažené. And distributing Srila Prabhupada's books. A distribuovat knížky Srila Prabhupada. Now we have Navina Prabhu here. Tady máme Navinu Nirada Prabhu. Another empowered soul by Srila Prabhupada, by Krishna to distribute books. Další splnomocněná duše od Srila Prabhupada a Krishna rozdávání knížek. Everybody present should go to his seminar. This is not an option. Každý, kdo tady je, by měl jít na jeho seminář, to není jako věc volby. This book distribution is not meant only for a few. Tohle rozdávání knížek není určené jenom pro několik málo. For the brave ones. Těch pár statečných. No, it's meant for everyone. To je pro všechny. Everybody can distribute. Každý to může dělat. 1, 2 books. Jednu knížku, dvě knížky. In a day, in a week. Za den nebo za týden. Or 100. Nebo 100. What was your record in one day? Jaký byl tvůj rekord za den? 650. Něco přes 650. Books in one day. And you did not go to a company and just like wholesale. You went person to person on the street. 650 books in one day. To nebylo jako velkou obchod, že by se to dal nějaké společnosti, ale chodilo člověka k člověku na ulici a takhle rozdalo 650 knížek za den. I think even Rama, he would ask you, what's the secret? Já myslím, že i Rama by se tě zeptal, co je tvoje tajemství. What would be the answer? Co byste řekl? Ti to neřeknu. The answer is you just surrender, Rama, you just surrender to Vishnu. Tak prostě se odezdej Vishnuovi, Rama. So that of course cannot be imitated. To se samozřejmě nedá napodobovat. But everybody can do something. No ale každý může udělat něco. We should start this program of everybody should take some amount of books. Měli bychom rozvinout tenhle program, aby si každý vzal nějaké množství knížek. According to your capacity. Podle vašich schopností. Take one book, 10, 100. To je 1 nebo 10 nebo 100. Some amount. Nějaké množství. And then you help with the book distribution. A potom pomožte s distribucí těch. Throughout the month or some months or a year, distribute them to friends, colleagues, relatives. Měsíce nebo několika měsíců nebo roku svým přátelům a kolegům a příbuzným. But each and one does it. Each one, every single devotee. Když to udělá každý oddaný. Congregation member, friend of Krishna. Člen kongregace nebo přítel Krishna. That will increase the amount of books we are distributing. Tím naroste počet knih, které jsme rozdali.
And then Srila Prabhupada will be very pleased. We will keep Srila Prabhupada alive. He will continue to spread Krishna consciousness. Through his teachings, through his books. So let us do this. Prabhupada will be so happy. Srila Prabhupada will bless us. Lord Krishna will be happy. He will bless us. All the previous acharyas will be happy. They will bless us. Let us just do it. What is the problem? Everybody can take some amount of books. And then give them out. Is there any problem with that? Any questions related to this point? Is there any problem? Chidokava, what is the problem? How many you took last week? Huh? 2 small books last week. Is there any problem with that? Every individual devotee, just take some of them. 1, 2, 10, 100. Any questions related to this? What could be the possible problem? Yes. První je takový, že rozdávání knížek slouží k tomu, aby se lidi začali zajímat o vědomí Krišny. A když potom nemáme kapacitu se o ně starat dál, nevzdělávat je, nemůže tam být třeba nějaký problém? I'm thinking of a possible problem if we distribute the books which are meant to inspire people to start with the process to take to Krishna consciousness, but then we have no capacity to give them some guidance, or isn't this a problem? No, we have capacity. My máme tu kapacitu. In Krishna's service we have unlimited capacity. Pro službu Krishna máme neomezený kapacitu. What is the difficulty? You give the book and then you tell them here you can have your own visit card. How do you call this? Visit card? Business card. You can give them your name, your email address. And if you have any questions, just contact me. And you will definitely have questions. Dáte knížku a s tím svou vizitku, se svou mailovou adresou, telefonem, a když budete mít problém, otázku, tak zavolejte, což určitě nějaké ty otázky mít budete. In the books we also have, I believe, addresses. V knihách samotných taky máme adresy. Just tell them. If you have any questions, contact me. Pokud máte nějaké otázky, tak mě kontaktujte. Everybody can do. Contact me, any questions I will explain. Kontaktujte mě s jakýmikoliv otázkami a já to vysvětlím. I think we should really do it. Yeah, there's another question. Je možné distribuovať aj DVDčka, lebo dneska sú DVDčka takí, ako je Mother Ganga, Lost Village a podobne. Is it also a good option to distribute DVDs like Mother Ganga or Lost Village? No, now we talk about books, Srila Prabhupada's books. Teď mluvíme o knížkách Šrily Prabhupada. There should be no diversion. Tohle bychom se neměli There should be no distraction. Now we talk about Srila Prabhupada's books. Mluvíme o knížkách Šrily Prabhupada, tak jsme neměli jako odvádět pozornost. That's the basis. To je základ. Yes, one. For many devotees, when they try to do good distribution, it's very difficult to tolerate people in the street and like that, so they are a little fearful to go out again. Pro mnoho oddaných, kteří rozdávají knížky, je těžké tolerovat lidi na ulici a potom mají strach jít za sebou. That's only one way to distribute books, that you go right on the street. To je jenom jeden ze způsobů rozdávání knížek, jít ven na ulici. For some it's easy, they can do it, for others it's more difficult.
Pro některé je to velmi snadné a jsou toho schopni, pro některé je to těžší. But there's so many other ways. Ale mnoho jiných způsobů. Like I mentioned, give to your relatives, to your friends, to your colleagues. Jsem říkal, dávejte svým přátelům, příbuzným a kolegům. You should always meditate on different ways and avenues how to give out Srila Prabhupada's books. Pořád měli meditovat o různých způsobech a cestách, jak rozdáváme Prabhupádovy kníže. In such a way that the people will have a positive impression. Tak, aby lidi nakonec nás měli pozitivní dojem. You can always do any activity you can do in different ways. Můžete dělat různé aktivity různými způsoby. We have to find a way to give out Srila Prabhupada's books that people will experience a positive, that they will have a positive experience. Musíme najít způsob rozdávání Prabhupádových knížek, aby s tím lidi měli spojený pozitivní zážitek. Any other obstacle? Nějaká překážka. The problem is that we're not that exemplary as the books are, and when we inspire people to follow like our path and become like us, but they see, well, there's quite some problems with you also. Jsem říkal, že problém je, když sami nejsme tak příkladní, jako jsou ty knížky, a tak inspirujeme lidi, aby nás následovali a taky se vydali stejnou cestou, a oni pak řeknou, no ale máte docela jako problémy s tím. Of course, that would be ideal that you yourself follow. Samozřejmě by bylo ideální, když sami následujete. Give yourself a good example. Sami můžete dát dobrý příklad. But still, if you give out a book, it does not necessarily mean that you have to be like the book. Už jenom, že dáte knížku, nemusí nutně znamenat, že jste stejní jak ta knížka. No, we want people to follow the examples given in the book. Chceme, aby lidi následovali příklady dané v té knížce. Our example, prime example is Srila Prabhupada himself. Naším hlavním příkladem je sám Srila Prabhupada. So that should inspire them. Srila Prabhupada's examples, all these examples given, contained in Srila Prabhupada's books. This is the source of inspiration. Tohle je, co by je mělo inspirovat. Srila Prabhupada sám všechny příklady v jeho knížkách. And if they ask you, well, what about you? You also practice like this? Když se zeptají vás, a co ty takhle praktikuješ? Yeah, I'm trying. No, tak snažím se. Like everybody should try. Každý by se měl snažit. You should also try. Byste se taky měli snažit. So let us do this program. Takže dělejme tenhle program. Then we will really please Srila Prabhupada. A tím opravdu potěšíme Srilu Prabhupada. We will keep him alive. Budeme ho udržovat naživu. Hare Krishna. Are there any other question related to the verse? Nějaké jiné otázky ve vztahu k tomu verši? Yes. Když Nárada prokladal Rávanu, bylo to zároveň požehnání, a co je požehnáním v našich těžkých časech. Nárada Muni cursed Ravana, it was also a blessing. And what blessing is there for us in our difficult times? How to see our difficulties as a blessing? Our difficulties? The blessing is that we should, any difficulty, you should take as an impetus to surrender more to Krishna. Požehnání je, že každou těžkost bychom měli brát jako popud k tomu, abychom se více rozdali Krishnovi. And these difficulties, they turn into blessings. Potom se z těch těžkostí stanou požehnání. I have this particular difficulty so that I can surrender more to Krishna. Mám tuhletu těžkost proto, abych se více rozdal Krishnovi. Isn't that no difficulties? Tendency is to think, no, why should I surrender to Krishna? Everything is fine. Když nemáme těžkosti, tak si říkáme, proč bych se měl rozdávat Krishnovi, všechno je fajn. With some difficulties, then immediately we tend to become more sincere. Krishna, Krishna, Hare, Hare, Krishna, Hare. Když jsou těžkosti, tak potom jsme spíš jako upřímnější a Krishna pomoc.
This is why Krishna sometimes doesn't mind that his devotee has some difficulties. Proto taky někdy Krishnovi nevadí, když jeho oddaný má nějaké těžkosti. Now he's chanting his rounds more sincere. Teď zpívá svoje kola trochu upřímněji. Let there be another difficulty. Má ještě další těžkost. Of course we should not pray for difficulty. Neměli bychom se těžkosti modlit. We already have enough. Máme tak dost. You need to pray for more. Musíme modlit o víc. But we should see difficulties in our lives in this way. Takhle bychom měli vnímat těžkosti v našem životě. This is a chance for me now to surrender to Krishna more. To je pro mě příležitost, jak se víc odevzdat Krishna. Srimad-bhagavatam ki jai, Srimad-bhagavatam ki jai, Gopremanande Hare. Bhaktivaibhava Maharaj ki